Tak čau, tady je tady Michal, vítám vás u 66. dílu a v tomto díle budeme opravovat ten, no budeme spíš znova dělat a máme dopadový systém na Iron Golem farmu, protože v minulém díle jsme to teda totálně pofejlili, jak jste viděli, hlavně ke konci videa, čili já hnedka po natáčení jsem si obnovil zálohu ze včerejška, protože já pokaždé, když tady na tom světě něco udělal, tak si ten svět zálohu do speciální složky, čili já jsem si akorát přetáhnul a přepsal ten save, čili a zase, už jsem se připravil za kamerou, mám tady všechny věci už připravený, takže já si pouštím stopky, jinak pokračuju ve stejný den, pořád je 27. února, akorát že teďka je 9 hodin dopoledne. A natáčet jsem přestal někde ve 3/4 na 9, takže moc dlouho to není od té doby, takže já říkám, akorát jsem si přetáhnul celý ze včerejška tady do Minecraftu, čili já se teďka portnu, a teďka už aspoň vím jak na to. A teďka teda, to snad nepofejlíme, už zabijím kolemy, ale nejdřív to zavřu, vím ten přívod, já nemám ty bloky, já jsem si zapomněl bloky, střelte mě. A já ani nevím, jestli ten minulý díl vůbec budu vydávat, ty vodě, by to byl kompletní fail, no jako, aspoň se máte čemu zasmát, potom tak já ho vydám. Pro nás bude teda kompletní fail, nebo fail díl se už jmenuje Wheat Farm a já chci, aby se, já chci každý díl pojmenovat originálně. Čiže já se tady skočím ještě pro ty bloky, tak to, o. A snad už to dneska teďka nepofejlíme, musím si zapamatovat, že to je nižší roky 2, no teda, že to je, není široký 3, ale pouze 2. Je to docela kompletní fail s tou lávou. Ach jo, tyjo, 30 minut. Prdele, fakt. 31 minut mělo to video, no. Půjdeme na prd. No i dobře, tady ten přívod, už vím jak na to, hop, hop, hop. Ještě, takto. Tak snad to teďka aspoň bude v pohodě. Aspoň malinko. Pojď, zavřít. Ráda. Skopu šutry, zabiju golemy. Pojďte chlapci. Bohužel vás tady není tolik, je mi to líto, jako předtím. Předtím vás tady bylo někde 7, teď jste tady pouze 3. Já to vykaci už mi do toho. Pojďte chlapci. Hop. Jeden, o, ty umíš teďka, ne? Druhej, ty umíš teďka. Ne? Tak pojď ještě. Au. Přesně, chcem tě hitnout, jak mu ho strčit. Pojď sem. Ježiš, já si zahodím meč. Do fako. Já jsem si zahodil meč, dostřel tam někdo. Kde ho mám? Kde má svůj meč? Jo. Fuj! Tohle bych fakt nechtěl ztratit. To je nádherný meč úplně. Ten kdybych ztratil, tak se fakt střelil. Co je potřebu hlídnu, aby se to mohl zaházet. Ty nechci taky. To. Paráda. Venos, čili se skočíme vyspat v rychlosti. Teda to mě, na ten face se fakt omlouvám, tyho, zase budu mít špatnou náladu po celý video. Teda říká, já se tady s tím stavím a mohl to nakonec, má být široký jenom 2. Jo, počíná. Vysoký to má být 3. No, no. Já jsem se možná ten tutorial podívat znova. Teď už to vím. Teď už to jen tak to snad nepofejlím nijak, pro boha. Samozřejmě mohl jsem to opravit za kamerou, ale já chci, aby já to chci mít natočený tu stavbu. A jak to bude tak fungovat nebo zase nefungovat. Já vždycky. Vždycky já mám takovou smůlu. Že se vždycky podaří všechno postavit na první, jenom já vždycky musím nějakou smůlu. Tak pojď nahoru.
Se naskládáme to sklo. Potřebuji sklo. Tak to. Tři. Dva. Tři. Tři. Dva. Tři. Jo, říkali jsme, že to pojede dávatním směrem, takže to bude ovocný blok. Hop. To se udělal blbě. A ne, dobrý, neudělal se to blbě. Teď vlastně musím ještě prohloubit. To. Kat! Se dneska fakt nedaří. Ne, se dneska nedaří prostě. Ale dneska fakt smůli. A vždycky jenom já jdu. Nikdo jiný. Nikdy. Vy tu smůlu nemá nikdo jiný. Je ta díra, tady ho, všem mínu. To se klidně nespálne dole, to je mi jedno už. Tady si uděláme schodiště. Sůzko, dám sklo. Toto je kolik, teďka to je 1 nebo 2, 1, 2, 3, vysoký to je 3. Každý jsem tento rodisk měl dostat odsaď, paráda, já dostanu. Perly mám? Mám perly. No už to se nestarám teďka, to není úplně ukradené. Okej. Prosím, že už se mi to teďka povede. Jo, vlastně tady potřebuji ten pomocný blok potom. Tady si umíte představit, jak se nervózně se mi to už dokrát zdaří nebo ne. Potřebuji dát ty pomocný bloky, sakra. Hop. Tady nepotřebuji, to mám zatím dost. To jeden, na druhé straně druhé. Tak to vlastně potřebuji. Tak pojď perly. K! To se fakt dneska nedaří. No a teď se buknuté někde ve skle. Když možná se nemůžu ani podívat, co tady debil jde. Tady držím ši. Že jsem si obuvě, já vím. No nic, teďka to je kolik, teďka to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vím jasný, že ten minulý díl by hejtujete, protože takový fail, to se může stát fakt jenom mě. To se nemůže stát nikomu jinému než jenom mě. Takhle je co i fejlit, no. Říká, uvažuji si vůbec já ten minulý díl vydám. Já vůbec vydám. Jo, už myslel, co tam je, on to je mrak. Prrrr, teďka když se naskládám vodu. Je to teoreticky mělo být, tak se ukáž jedna. A druhá. Paráda. Pod shift. Výborně. Takto. Paráda. Hop. To je dva. Tři. Čtyři. Pět. Spíš 8 plus 5 je 12. 13. 14. 15. 16, 17, 18, 19,
19. 20. 21, jsme míny, jsme byli posledně, to se mi nelíbí. Tam se mi to kratší, nebo to? Nevím, to je kratší. No spíš, je to kratší, nebo se mi to jenom zdá? Tak to. Trochu se zapadá slunce. Omg, poslední sklo. Já musím položit takhle blbě. Teď už tam nějaký golem je, to už mi tam něco spadlo. Jednou za 6 minut se spawne jeden, tady v té platformě jedný. Tak jo. Estetiku budu řešit až to tam, mám na mysli shooter. Shooter. Shooter je tamhle. Zádu. To budu řešit až potom, na to teďka fakt na nádu, to chci mít postavený. Jo, pustil jsem znovu ty stopky, jsem začal natáčet. Teď mám nahráno 10,5 minuty zhruba. No, to nevadí. To jsem naštěstí blbě nepoložil. Hop, hop, hop. OK, čili teďka tady bude mou cedulky, budeme jako cedulky, tak pojď. Tu bude cedulka A. Tu bude cedulka. Tady budou další proudy vody, dva. Tak pojď. Zase dvakrát vodu, po druhý. Třeba nahoru. Co jsem si ty cedulky ukryl? A co se tam budu tady ve skle? Jsem cheater, budu tady ve skle. Pravděpodobně jsem ten screen dal na Facebook. A další vodu. Jo. Mě to by, mělo být už divný, se mě ta voda uprostřed spojila. Už to mě mělo být v tu chvíli divný. Proč se tam spojila? Ještě to nikomu z tutoriálu to nespojilo. Už to mě předtím mělo přijít divný. Bohužel mě to nepřišlo. A jako přišlo mě to divný. A myslel jsem si, že jsem to vyřešil, ale to vůbec vadit nebude, že se tam takhle spojilo, bohužel. Byla to přeci z toho, co se stane. Je to pofailím. Kompletně. Počkej, jako potřebuji dát dvě cedulky sem. A jedině zase voda nevytekla dolů, to už jsem se taky poučil. Když se naplácám další vodu. Už se nám mělo udržet, ne? Jak to je to teče, když tady jsou cedulky do fakov? Fakov, co to zase je tady to za čítarinu? Blásko. Když jsem tam dal cedulky právě z toho důvodu, aby tam takhle debilně neteklo. Tak už to asi teče, můžete mi to někdo vysvětlit? Kuně, tak to mi někdo napište do komentářů, proč to teče. Přitom vůbec nic nemělo. Fakt mi se nedaří. Když se mi nedaří, no tak se mi prostě nedaří. To neteče. Už to taky za chvilku nebude. Klik, já ti dám. Zároveň se skočím potom do jezírka pro ty věci, co se mi tady spravili zase. Tam bude točka a dvě semínka, už to vidím. Pojď. Pojď. Oh my god, jak to zále natekl pěkně. Tak bych koukal, minule to ani jsem nenatekl. Páčka. Kde je páčka? Jo, tady. Byla na šutru, co? Kde jsou zvířata? Ne! Já jsem přišel všechny zvířata, ty vole. No a tak se nebude aspoň to, kolik toho tam bude. Ach jo, já jsem musel tam zvířata. No tak aspoň víme, že to funguje. Ej, jaj, tady je masa. Ty piko, tady je masa. Hej, tady je masa. Tak jsme několik, už máme stack. Tak a 12 a 43 kůžek a strů klidně nahoru do čistky. Vidíte, já to mám vlastně znegovaný tou páčkou, proto se to otevřelo. To otevřený aspoň, takže můžu zase natahovat zvířata. Oh my god! Jo. Tu čistku se dá jasně nechám na to jídlo.
A teď se skočím víc mapáči noc. A dojím se. Já už jsem zase polomrtvej. Si štěkaj. A jsme třeba rovnat. Takže já můžu natahovat zvířata, protože já jsem tam ještě dozadu nedal ty krávy. Ty by mě to měli jistit ten stav. Že já můžu natahovat zase krávy. Naštěstí myslím, že v horách ještě nějaký slovo, že to natáhnu už tak za kamerou. To už je to nejmenší. A předtím to ani by se do toho jezírka nenatekl. To jsem ani nenatekl na tu páčku. To jenom natekl jsem do jezera. A tam ne? Vůbec. Pojď nahoru. No tak nahoru jsem zrovna nemyslel. Tak dozadu potřebuju. Au. A už je tam přece jenom. Já jsem si to myslel. Tak my jsme skončili tady. Hodně. A jen dělat tady tu střechu. Pak se nakladu lávu. Pustím golema. A zkusím ještě dopadový systém si postavit, než ho sem pustím. Kaj jsem dělal. Drž. A či už shift. Stej to vyser. Tak teď jsem fakt dobře bugnutej. Pojď, pojď, pojď. Já jsem to pojede takhle postavit, aspoň v klidu. Výborně, máme to. Téměř. A tam. OK, káklademe lávu. Pojď jsem spadnu zase dolů. Pojď sem, tady budu klid. Měním si to za lávu. Nevyměním, protože nejdřív ještě potřebuji se nakrásit cedulky, to by bylo zase fail. Štěstí těch cedulek mám dost. To vypadá takhle zajímavě, to takhle je prosklený tunel. No nic, čili jde začíná ten pád, já to udělám. Tak by pro mě rovnou tam. Jeden zatím jenom. Tam hodně. Teďka nic nedržím, jenom se nechávám unášet tou vodou. A mě šlo ty vesničani, jak přidali ty zvuky. Když bude sticha, bylo to lepší. Jasně. Ne. Ty vole, držím shift, tak se nejspadnu. Spadnu. No nic, to můžu nakrásit už tady odsa. Perlu. Nahoru. Jáčka tam nechám, to už je jedno. Já mě potřebuji, z jaký strany to mám, odkud to mám. Jaký oblok. Naproti. To tam. Já tam. Tak zase se necháme jenom unášet vodu, ale klasuju zpátky. A necháme se jenom unášet a budeme to sem klást. To má zase takhle výhodu ta voda. Teďka vlastně nic nemačkám, jenom mačkám baví tlačítko u myši, ale ví. To je vlastně všechno, co mačkám. Ani s tou myší nehejbu. A ještě nám dost taky cedulek zbyly, no to jde. A poslední perla. Tak tu chci pěkně využít. Dobře, jo. A kapo teďka lávu. Já přemýšlím, jestli ty cedulky a je radši dám nic sem. Mě se mi to tady zase nenatekl, tady byl ní láva. To je to vždycky už nastačilo jenom takhle, ne? Aby mě se mi nateklo, ukáž. Tam, sem. A sem. Tak to budu muset udělat ještě na konci. Což možná udělám rovnou radši. Do jistotu. Jistota je jistota.
Tak to a... Tak to ne, pojď na. Kdy? Proč to tu, aby ta lava zase netekla tam, kam nemá? No, ta je jistota. Tak jak se vůbec ty kyblíky neměněj? Jsem se zvakal na filmy, tak jo, sledujte. Tohle to jsem se možná uvědomil dobře, že jsem tam vzal ty cedulky. A jeď se modlím. Cvak. Teďka počkáme, kam to dorazí. Já se počkám tady. Snad je to nespálí. Nemělo by teoreticky. Než dá se tam, že tady najdu nějaký vedro. Až to si počkám tady na kraji. Pojď ještě doteč. Já mám poslední dva kýbla. A ještě kus před sebou a musel jsem ještě do nedru pro lávu. Je tady nějaký vedro, co? A pojď. A prosím, vystač, protože jestli ne, tak to bude fakt kousíček. Ty vám to fakt nevystačí. Au. Au. A ty vole, ne, ne, ne. Ty piko. Vlastně ještě si zničím všechno. Takže jdeme ještě pro do nedru pro lávu. Kolik ještě zhruba tak? Ještě tak jedna nebo dvě, radši si vezmu dvě. Mám přece jenom láva se vždycky hodí. Jídlo? A kyblíky si počím a naberu si vodu. Voda tu bude třeba ještě. Jedna voda, druhá voda. Ráda. Jen... Teď, a když nad tím přemýšlím, tak si rovnou domů skočím pro perly, mám to při cestě. Na portu se do portálu. Takže perly. Klasicky 16. Portál. Pojď. A jdeme. Tak, jsme v pekle. Když má tady slyším slovo pelikanino, tím jase. Ale už on je tady někde. No a co jsem tady někdy zkoušel, jestli někdy něco zkoušel, ne? Co jsem tady zkoušel? Já teďka potřebuji dostat ty vodě nějak k tomu lávovýmu jezeru. A vůbec nevím, jak se tam lezlo. Už nevím, jak se tam lezlo. Už nevím, jak se tam lezlo. Tak, tudy. Musíme sem. Pojď. Máme ten kvartu, že tady irituje od prvního dílu, co jsem tady v pekle. To je tady hodně nesletě dolů, ty piko. To bylo hodně až tady. Čiže tady nic není, to žádný pigmení nic. Tak, tady si myslím, dalo někde sejít hezky k tomu, tamuhle moři. Kud se nepletu. Jo, tady. Kdy půjdeme těžit do pekla. Použím si tady dva kyblíky a naberu si lávu. Jo, tady už je, jak jsem si někdy bral. Jedna láva, druhá láva. Ty zdá, že to je jenom jeden bok hluboký. Není to špatný. Víš, tady to mám nějaký velký FPS, kajka se někde 40 FPS. Jsi říkal, že ta hrada nějak plynula. Najednou. No nic, potřebuji peru a potřebuji se dostat zpátky nad metro. A to je nedr metro. Ráda. Já jsem pouknutej. Že to je ničí aspoň takhle rychle, když není sem spadne. Pojď dolů. Probuknout. Výborně. Sem. A zpátky. Jsme zpátky. A jsme tu. Takže máme lávu. To je důležitý. To je zajímavé ty dva kyblíky a lávy a vody. Do sebe v tom inventáři. To vypadá zajímavě tady to. A mě ta láva. No nic, půjčte mi perlu. To je to hlavně bude těžký se netrhy přímo do té lávy. K tomu musím mířit docela šikovně. Tak zrovna tak asi, ne? Myslím, že se spadnu další golem. Nebo tam jenom nějak mordil. No tady co ruky mám, že vytečení se bát nemusím. A to jde. Vyšlo to.
Čili jednu lávu mám zbytečně, čili já teďka skočím uklidit zase věci z inventáře a půjdem na ten dodělávací systém. To je prostě už vyloženě to dělá. Jedna láva se mi vlastně ještě bude hodit, já se dojím. Mám jídlo, tu. No já jsem se zahodil. Půjč takovou maso, to jsem chtěl. Paráda. Já si něco natočím s autoru, nějaký videjko. Za dlouho nic nebylo. Tak to bude sranda ještě tady vymyslet ten zabíjecí systém, já to tady volně musím malinko skopat, ale já se skočím vyspat. Ať na to potom nemusím myslet, já se napiju momentík. Uvidím, aspoň to slunce zapadne. Ráda, nahráno 25 minut, půl desátý dopoledne, to je nádhera. Prostě pohodička na klid. Okay. Teďka domů. To chci asi zabiju, protože už mi tady štve. Tak se na to teďka nepofilm, panebože, protože jestli to budu muset dělat už po třetí, no tak už se na to vysedu a budu a udělám tam nějaké jednodušší, zkašnu na nějakých 21 bloků lávy. Já to prostě tam udělám klasickou lávu, udělám si to jednodušší, co vlastně budu dělat teďka, když to udělám přímo pod tím a bude klid. Tak jo. Jsme tu. Kajka to tady musí nějak podkopat, protože toho tady je moc, kolik mám místa tady dobrý. Tady budu se odkopat, protože tady je děsně vysoký tady ten kopec, takže ho tady malinko zkrátíme. Ježiš, má na tady rychlost. Ten zvuk je šílený, jak to rychle kope. Oh, a schválně kolik to budu mít, jo? Jestli se to vůbec všechno vejde. Co to měl nějak 50 FPS? Za takovou chvilinku někde za půl minuty mám... Kolik? Přes tak trávy a přes tak líny, paráda. No jo, to jsem potřeboval tady, to či ještě ostřebu dolů malinko, tak pojď. No třeba tak tady zapadit nebude. Já si tady zase udělám umělý kopec a bude to dobrý. Nevím co a dali si myslím ty umělý kopce. Vemte si třeba nad vstupem do skladu. Tam je taky vlastně kopec udělaný uměle. Třeba jeho část aspoň. Jo, tady už jsem uměl zírka, jasně. Než jsem se to předtím vykopal tady. Ježíš, ono to je fakt, já chci tady to. To už nějaká přehná, když jsem si sem dal efficiency 5 na tu lopatu. 4 by byla tě stačila, si myslím. Skopu šutry, kde ty... Na vyropat to už je taky, ale nic by mě z toho asi nespadlo. Tak, teď si počím hlínu, že tady zase zahážu tady ty díry, to jsem udělal zbytečně moc. To je zbytečně moc děl. A hlína tam klidně může zůstat, teď já nepotřebuji, hlíny mám dost. Tak a máme tady připravený pro dopadový systém. Ježiš, tady jsem vykopal dobrou šachtu dolů. Do podzemí úplně. No já jsem to udělal moc zbytečně tady do té strany, spíš bych to měl ještě odkopat tady do té strany teďka. Třeba ještě tak 2-3 bloky bych měl odkopat. Tady jsem, tady tím směrem. Oni se to udělal zbytečně moc tady tím směrem, že tam to je vlastně zbytečný. Tady mě snášíme levitující takhle v kusy terénu. Ještě to bude chtít.
Hlavně takhle to bude dobrý. Tak, teďka potřebuji zpátky sklo. Tady? No, já to nedošáhnu. Střel tam nikdo. Čte mi tady to. Máme se hodnou display na telefon, dobrý. 29 minut nahráno, čili to dneska zvládnu v pohodě. Vůbec to udělal blbě. Teď to musím udělat takhle už rovnou propadou. Tady to jako musím teprve prodloužit. To mi došáhnu nahoru. Cvak. To je tu. Tyjo, 50 FPS je teďka zase. Tu je ještě velká sranda se zase dostat. Máš na šutr. To je kaně dobře skáču FPS 30, 50. To je líbí. To je šáhný. To bych mohl. Paráda jsme tam. Teďka zaklučíme perlu. A to tady široký dva, tak po. To je 60 FPS. Víte? 55. 50. 43. 39. A jsme zpátky na 30. Vidíš jednotko. Kam na FPS nekoukám, co, teď, co dělám. To je u mě normální. Tak golemové, teďka se musím ujistit, jestli tady mám všechno hotové. Teďka už tady v podstatě můžu tady tu stranu zavřít. Teďka už tady bude jenom takovýhle propad. Tady takhle ze skla, vydělaný. Škoda, to chci mít skleněný, aby na ně bylo hezky vidět. Jak tady jezdí, jak padají. Rada. Ještě udělat tamhle, to musím zavřít nahoře. Tak pojď. A nedošáhnu. Ten skok je hrozně rychlý na mě. Pojď, jak to je široký tady teďka dva. To se díka, jsme tady udělali to samé, co máme na začátku. Taky takový dopadový, přespadový tu a... Ráda, takže kobus to už tady potřeba, to můžu skopat. Tak děláme tohleto. Uf, jak je to tady hluboký. V podstatě můžu zavřít celý tím sklem. Se nic nestane. Pojď. Pojď, no, tak to necháme jenom jeden přístupový vchod. Čili si necháme třeba tady a tady to můžu kompletně celý zavřít. Co tady potřebuji udělat? Tady mám cedulky. Tady uděláme ještě takový malý klasický přístup. Potřebuji tady a tady. Teď radši vylezu ven, kdyby to vyteklo. Když jsem tady tu cedulku dal blbě. A tady ještě potřebuji udělat hlavu. Aby to vlastně bylo kompletní zabití. Paráda, funguje to. A tady vlastně dozabije úplně, nebo maximálně jenom na pár hitů. Každé, já jsem to možná mohl udělat jednodušejc. Aby to fakt zabilo kompletně. Ještě mi ještě tu hlavu. Cedulky teď dáme ještě obok níž. Dejte zase taková Pedrova vychytávka, to není od nosíka, to je od Pedra. A potřebuji tady, čili to bude tu. To možná fakt bude ještě nízko. A uvidíme. Pojď. To potřebuji prokopat dolů. Podívám si tady takovou menší. Taky vychytávku. Teďka musím odkopnout tam, kde budou vlastně ty golemové. Potřebuji odkopnout ty bloky. Čo to je ještě tady ty? Jo, tady to je.
Můžu zaházet zpátky šutem, no? A jestli skočíme pro jednu takovou menší věcičku, která se jmenuje Hopper. Aby se mi tam nerespawnovaly ty věci, tak tam dám Hopper a dám sám jednu čestu. Nebo vlastně jednu double čestu. Aby si to tam ještě vešlo víc. Já to vlastně se potom už o tu farmu nemusím starat. Kvůli mu ani tam budou pra, bude se mi to samo uklízet a já prostě jednou za čas jenom přijdu. Vyberu si ty věci, co tam budou a vás půjdu dál. To je vlastně ta výhoda tohohle, že tam dáme ty hopy, že to vlastně nemusím kontrolovat už. Já prostě jednou za čas to zkontroluji, aby to nebylo plný. A hudbička no, hraje. Takže... vezmu si tady dvě česty. A hopry, ty asi nemám co, ty si musím vyrobit. Ale se dělá nějak z železa, to mám. A čtyři česty ještě další. Mimo, který budou na hopy. A to železo mě stačí asi nebude. No tak, to je něco. Dáme to na dvakrát? Dáme to na dvakrát. Dva hopry, ještě dva. Čiže ještě nějaký želízko. Dva... čtyři... Počkejme, dva... čtyři... šest, osm. To... a ještě takto. A vlastně potřebujeme všechny ty golemy, co jsme zabili, protože ty... to je vlastně z nich. To železo. Paráda. A já teďka musím tam dát správně, mám nějakou vodu, já nemám žádnou vodu, zase, ještě si naberu ještě vodu. V rychlosti. Jizírku by myslím měl být tady za tím baráčkem, ale ještě se skočím vyspat v rychlosti. Já se tak těším, až to budu hotový, dneska se mi to daří. Pak tam pustíme ještě toho jednoho golema. To bude ještě sranda, to mám udělat, ale už mu zase jak na to. Hej, to vypadá hauzově, ten... ta hlava. Cvak na postel, spíme. 16.35 na hranu, skoro 7.30. Skvěle to ale probudne takhle. A Iron Gole farmu budu moc prohlásit aspoň na chvilku za hotovou. Ještě nevím, jestli tam udělám. Jsem vlastně neříkal, že jsem říkal v minulém díle. A říkám ještě. Tady potom mám už tak ty dvě, čili to ještě tak ještě hotový úplně nebude. Ale ještě nevím, jestli tam vůbec udělám ty dvě další platformy na to spawnování. Uvidíme, jak tady to bude efektivní. Takže potřebuji hopy. On jde přesně na druhou stranu do fako. Jak se pokládají hopy? Já jsem to zapomněl, jsem s hoprama nikdy moc nepracoval. Pane bože, on je zase v obráceně, já to střelím. Jak se pokládají, pane bože, hopy? Já tam musím nejdřív položit tu čestu, co? Ty hopy teprve do ní navíc. A ne, já jsem s hoprama nepracoval od té doby, co jsem stavil výpalovnu. Jasně, já se nejdřív musím dát asi tu čestu. Tak počkejte, čestu budu chtít vidět, tady v těch místech. To si sem položíme. Jasně, čest. Tu máme. A to vlastně navedeme do ní. A to si udělal oba hopy. Takto, takto. To, takto a já potřebuji ještě dva hopy. Ti skočím ještě pro dva hopy. A budem to mít? Tralalí, tralala. Tralalí, tralala. Tady tu písničku znáte, mám ji taky na svém kanálu. Na skříci dole sem stačí si najít. Co populární to video je. Má to celkem dost chlídnutí někde přes 2000 a celkem dost i lajku. No opravdu, že už tam taky mám na YouTube někde 2 roky pomalu. Já pomalu a mám tu 2 roky. Takže dvě česty ještě potřebuju. A... já tu železo. Ještě to je raz, dva, to ne.
Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ty dvě česty. Hop. Máme hopry. Vidíme železo. A jdem nahoru zpátky to dodělat. Je tam 30 minut nahráno, už to bude 40, tak to nevadí. A prostě chci mít hotový už dneska tady ten projekt. Říkám si, budu to už tam pomoct, co jsem to postavil, že tu farmu dodělám. A pak pustíme toho golema a vykoupeme tam ten shooter. Čiže to vlastně někam potřeba takto vlastně zase. Tady z té strany se tam pokopat. Jeden. Chci odkopat tohleto. Druhý. Shooter, shooter, shooter. Tak poskladáme i sem šutry, ty tady už taky nebudou potřebovat nikdy, snad. To se jde nějak rychle. Tady ještě díra. To ještě dojde děláme. A ráda, máme to. Teď to vyzkoušíme. Pravděpodobně se něco schoří v té lávě, ale... Já jsem nutila pustit toho golema, čili odkopu tady to. To je tady příšerný, tady ta struktura, co jsem tady postavil. Odkopu tohleto, hop, hop. Na několik tam bude golemu, já typu tak. Vidím tam dva. Já tu ještě okra sranda se tam dostat, počkejte, já tady potřebuji ještě jeden sloup. A to už vlastně můžu zaházet, to se mi vlastně hodila ta hlína. Mám perly? Mám perly. Nahoru. Já potřebuji udělat ještě jeden sloup. A jsem se dostal nahoru k tomu kobu. No, jsem tu. Tak schválně, jo? Tak. A už se napadají, ne? Doufám. Proč se nechtějí padat? Oni se možná bugují. A už padá. S kohonem. A já jsem na to podívat na tu jejich cestu. Kde je druhý, proč nepadá? Už padá. Víš? Kde je? Už padnu? Ale ten padá. Aha. Problém. Bylo to je moc dlouhý. Či já tam budu muset od dvě nebo tři lávy ubrat. No nic to už udělám za kamerou. Tam uberu ty dvě lávy. Poslední jednu nebo dvě lávy budu muset ubrat, bude tam pak jenom prostě týc voda. Mě zajímalo to, proč to zabíjí, já přísal by, že to bylo 21 bloků vždycky. Nevím, proč je to zabíjí. Protože to zdálo nějaký dlouhý. A co? Perry, ukončíme tady to video a já to půjdu teďka hnedka ještě opravit. F5. Uf, to nic lidi, jak já to tam pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo, děkuji vám za shlédnutí. Podařilo se nám to postavit, já to teďka ještě tak ještě opravím, uberu tam tu jednu nebo dvě lávy poslední. No nic, já se s váma pro dnešek loučím, děkuji vám za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Tak jo, jsem zpátky, podařilo se mi to odstranit, ještě tady jeden kolem zbývá, já to pustím. A schválně. Jak vidíte, tak lávu už, už tady nemám, tak schválně. Jestli to přežije. Prosím přežij, prosím přežij. Paráda, přežil, takže teďka už ho to jenom doplaví. Tak a teď se ukáže. Propadni, propadni. Teď ne, spadlo to. Je to tam? Ale už teď, už padá další, paráda. Tak schválně. Pojď. A spadni. Je to tam? Paráda, funguje to, vidíte? Funguje to. Pravděpodobně se něco od prostě v té lávě spálí, ale za to já nemůžu, to už jsou přijatelné ztráty. Jak vidíte, tak tam většinou dopadne do toho, čili já tady skopu tohleto.
Tady tu příšernou strukturu tady skopu. To jsem se zrovna nemusel dávat. A tady trasko si dotěžím. Paráda, tady tu díru zakopu za kameno. No nic, já to už teďka opravdu ukončím. Děkuji vám ještě jednou za sklidnutí a... zase někdy... Ahoj!